atleta mágane, první byl rozšířené, atleta mágane, má jenom barvu, půjdem tady tento. $1,000.
který má masa mehadu, jo? Vodorovnou, jo? A teď do něj vytvoříme ty zářezy, jo, toto. A ono nám to tu hadu takhle zdeformuje. Jo? Pak když se to zbrousí, tak to vytvoří. Jo? A já jsou gyně. Jo? Tak tam jsou kola a plny. Jo? Vlastně tyč, jo, která má tady jádro, jo. Takže my to uřízneme takto, jo. A tady tohle se zvedne nahoru, jo. Takže tak to jádro je až tady, jo, a to hagane, který je tady, to tvrdý, a tady je hagane, jo, tady je tato část toho ostří, a z toho pak vykobleme ten hrot, jo. Jde taky o to, že v té špičce, jo, když máme vlastně tu řízovou, tak ty vlákna ty ocely jsou takto, jo. My to zvedneme nahoru a oni jsou pak takhle, jo, kopírují ten